Do naší hospůdky vedou jen 3 schůdky. To je ten důvod, má milá, že já tam raz, 2, 3 jsem. Z té naší hospody stoupají 3 schody. To je ten důvod, má milá, že se jde tak těžko ven. To jste sehnal někoho jinýho? Ale pánové, já netvrdím, že je to nějaký lumen, ale... Ale mě před ostatní má jednu velkou přednost. Jakou? Moment, já se ptám, jako. Moment, já se ptám. Jakou měl tenhle cvok přednost před ostatníma? Měl čas? Byl momentálně volnej, šéf. No, tak já bych se tomu zas tak strašně nesmál, že byl momentálně volnej. To může být v takový prekérní situaci někdy to nejdůležitější, ne? Měl čas a byl momentálně volnej, slyšel jsi to, jo? Bodeď mi neměl čas a nebyl momentálně volnej. Od té doby, co odsad vystřelil, tak to zkoušel v 15 týmech a nikde to nevydržel ani týden.